Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady čtveřičku krásných kočiček. Je tady delfínek srdíčkový, je tady dařbujánek srdíčkový. Delfínek a dařbujánek jsou chlapínci, kteří mají oslabenou imunitu. Takže je musíme pravidelně kontrolovat. Není to jednoduchý. Teď nám svítí sluníčko, super, ale vidíme trošičku špatně. Tady je Mioušek a oni budou za chvilku papát kluci, takže tady už mají připravené mističky a podpůrné prostředky tu mají a já nevím, co všechno. A daří se jim dobře. Korzárek už je starší chlapík, tak starší chlapínek, bez zoubků, přišel zubožený do útulku, nemocný, nález na plicích, pak jsme revidovali zoubky. Vypadalo to bledě. Diabetik Mio, velká práce s ním byla, dlouhodobě byl na klinice, než se srovnalo tělíčko, než byl srovnaný. V podstatě potom jsme ještě dosrovnávali diabetes u nás. Není to jednoduchý, ale měli jste nedávno na webičku hovory s paní doktorkou Verunkou, my to tam budeme spouštět opakovaně, kde promlouvá o diabetu. Tady je krásný kocourek delfínek z Kamenného mostu, nádherný chlapík s narušenou imunitkou, ale pěkný cvalíček, nádherný chlapíček. A tady máme krásného, nádherného dařbojánka srdíčkového a tento imunitku má taky pošramocenou. Klukům by vyhovoval nový domov, kdyby našli, ale to by bylo za určitých podmínek. Tam bychom se s těmi páničky museli dohodnout, že opuštěním útulku by se opakovaně udělala laboratoř a v době toho přechodu do nového domova by nasadili terapii páničkové, ale všechno jde. Takže takovýhle, my se loučíme, přátelé, máme to tady zadělaný na zimu, všechno, aby tady měli tepleji, kluci, mají krásné kožíšky, jsou zvyklí a vy se mějte krásně, děkujeme, nashledanou, vezmeme se zase.